Čau, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme zase na jedny kultovní animované filmy a to je série Shrek. Solo fakta na Shrek jedničku už jsem točil a ty se vám hodně líbily. Takže teď je na čase podívat se na zbytek filmové série. Každopádně pokud byste chtěli další animák, tak mi jeho název napište dolů do komentářů a taky hoďte like. A my jdeme na to. Už tam budem? Cesta z bažiny do království za sedmero horami je dlouhá přibližně 1160 kilometrů. Takže kdyby Shrek, Fiona i Oslík jeli 16 hodin každý den, dorazili by do království za 2 týdny. Aby hlášky ve filmu zůstávaly vtipný i při dubbingu, tak si jednotlivý země ty vtipy přizpůsobovaly. Například Oslík v českém znění řekl, že keř vypadá jak Halina Pavlovská, i když v originále zaznělo jméno zpěvačky Charlie Bezzy. Největší množství postav se ve filmu objevilo ve scéně, kdy Fiona přijíždí se svým manželem do království. Bylo tam naanimováno přes 6000 jednotlivých postaviček. Aby byl film po vizuální stránce dokonalý, tak i animátoři jednotlivých postav museli podstoupit kurzy herectví, aby přes animaci dokázali vytvořit emoce. Když Shrek vypije lektvar, který ho změní na lidskou podobu a Oslíka na pořádnýho oře, tak ve filmu to sice není vidět, ale dračice se změní na okřídlenou klisnu. Pokud si říkáte, jak zhruba trvá naanimovat takovejhle film, tak to dělalo 300 lidí po dobu 3 let. Pro film Shrek 2 bylo natočeno víc než 43 000 scén. Ty byly natočeny jenom podle náčrtů. A kdybyste tyhle náčrty vyskládali vedle sebe za sebou, tak jejich dílka by byla víc než 120 kilometrů, což je například větší vzdálenost než z Pardubic do Prahy. Jeden jediný animátor tohoto filmu byl za týden schopný naanimovat 3 až 5 vteřin záběru. Za týden. To znamená, že kdyby na animacích pracoval pouze jeden člověk, trvalo by mu to víc než 47 let. Filmová dvojka se promítala jenom v Americe ve víc než 4000 kinech a za 23 dní se z ní stal nejúspěšnější animovaný film v Americe všech dob. A teď se jdeme podívat na film Shrek 3. Shrek 3 je jediný ze série filmů, kde Fiona nebyla ukázána ve své lidské podobě. Antonio Banderas, který v originále dubuje kocoura v botách, tak ve Shrekovi 3. ho nadaboval do anglický, mexický, španělský, italský a japonský verzi filmu. I Shrek 3. je rekordmanem. A to konkrétně v otvíracím víkendu, protože právě tenhle film měl nejlepší otvírací tržby ze všech animovaných filmů na světě. 1373 postav se objeví během jedné scény v divadle s princem Krasoněm. Jedná se o největší počet postav, který se objeví v jedné scéně v celé sérii filmu. Shrek 3. je taky první film, který nezačíná scénou otvíráním knihy. I když Oslík a dračice mají celkem 5 dětí, oslovují je pouze 3 jmény – Coco, Peanut a Banana. A jdeme se podívat na poslední film série o Shrekovi – Shrek, Zvonec a konec. Původně se tenhle film měl jmenovat Shrek jede po čtvrtý, ale nakonec se filmaři rozhodli, že to bude poslední díl, tak ho přejmenovali. Na začátku filmu můžete vidět, že oslava Shrekových dětí se koná v hospodě u otráveného jablka, která se ve filmové sérii objevila už dříve. Jedná se o první a zároveň poslední film v sérii, kde se kromě Shrekovy rodiny objeví i jiný zlobři. Taky se jedná o první díl série, kde má Fiona rozpuštěný vlasy. Když se natáčel 4. díl Shreka, tak Eddie Murphy mu, dabérovi Oslíka, bylo 50 let. On sám se rozhodl, že až mu bude tenhle věk, tak přestane natáčet. A jak řekl, tak dodržel. Eddie Murphy si dal dlouhou pauzu od herectví. Tak jo, já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, budu moc rád, že hodíte like. Tady máte další videjka. Taky se můžete podívat na můj novej merch, jako je třeba tahleta čepice. Odkaz je v popisku videa. A kdybyste se ptali, tak tohleto tričko mám z meetfly.cz. Odkaz je taky v popisku videa. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.